Alternativní pedagogika. Rozdíl mezi tradiční a alternativní školou. Alternativní školy u nás začaly vznikat kolem roku 1990, byl kritizován stávající systém škol, chtělo to něco nového. Usilovalo se hlavně o to, aby dětem nebylo nic nuceno a aby se učili přirozeně. Cílem bylo změnit metody, organizační formy a podobně. Systém tradiční školy. Rozvrh hodin byl pevně stanovený, učitel měl vždy pravdu a tu dále předával žákům. Žák vypracovával úkoly podle zadání, známkování od jedničky do pětky. Vzdělávání probíhalo většinou v prostoru třídy. Alternativní škola. Rozvrhy jsou stanoveny tak, aby se líbily a vyhovovaly dětem. Učitel je kamarád a poradce. Žák se podílí na volbě učiva, nejsou známky, většinou slovní hodnocení, vyučuje se velmi často v přírodě. Ana Susová a Ida Jasníková tyto dvě dámy začaly propagovat alternativní školy u nás. Montessori pedagogika Zakladatelkou byla Maria Montessori, promovaná lékařka, ředitelka školy Casa dei Bambini, škola pro chudé děti se synem založila Mezinárodní Montessoriovskou společnost, která funguje dodnes. Hlavní principy Rozdílný věk dětí ve třídách mladí se učí od starších. Svoboda a samostatnost tedy pomoz mi, abych to dokázal sám. Pedocentrismus učitel je pouze rádce, nic nepřikazuje, dítě by se mělo rozvíjet samo. Odměny a tresty používají jen učitelé, kteří neumí motivovat. Pomůcky jsou umístěny ve výšce dětí, vše se orientuje do tvaru elipsy, neměli bychom dítě vyrušovat při činnosti, zásada neodměňovat ani netrestat. Prostředí pro výuku je připravené, to znamená, že vše je umístěno tak, aby na to děti dosáhly, každý má vlastní kobereček. Didaktické pomůcky si sami děti vyrábí z přírodního materiálu, protože na ně původně zakladatelka neměla peníze. Maria Montessori získala za svou práci Nobelovu cenu. V České republice se nachází Montessori mateřské školky například ve Zlíně, ve Valašském meziříčí, základní školy jsou většinou sloučené, například v Brně, v Olomouci nebo ve Zlíně. Daltonská škola. Vznikla v roce 1919. Zakladatelkou Daltonské školy je Helena Parkustová. Byla velmi dobrou kamarádkou Marie Montessori, prováděla s ní experimenty ve své jednopokojové škole, úplně zrušila rozvrh. Hlavní principy. Není to škola, má jen alternativní bloky, žáci píší referáty, tvoří projekty, výrobky malují obrázky, plní zadané úkoly individuálního plánu, individuálním tempem. Rozvíjí jemnou a hrubou motoriku, výuka se zaměřuje na osobnost a její vnitřní rozvoj. Daltonské tabule žáci značí pomocí magnetu svůj pokrok při práci, neexistuje negativní hodnocení. Nevýhody Nedostatečné opakování látky, chybí častější přímý kontakt s učitelovým výchovným působením, žáci se slabou vůlí pracují méně a pomaleji. Waldorfská pedagogika Zakladatel Rudolf Steiner Narodil se do velmi chudé rodiny, která žila v oblasti dnešního Chorvatska. Tím, že měl všeobecný rozhled, byl považován za podivína. V Německu existovala firma Waldorf Astorie vyrábějící cigarety. Majitel této firmy chtěl školu pro zaměstnance a tím se dostala tato škola i do Ameriky. Historie. První škola tohoto typu byla založena v roce 1919. V českých zemích se objevila škola tohoto typu po roce 1989. V současné době se zde nachází 13 základních. Jedna speciální škola, tři Valdovská licea, jedna střední škola kombinující liceum a odborné učiliště a 20 mateřských škol. Hlavní principy. 12 až 13 let povinná školní docházka epochové učení to znamená, protože epocha trvá 120 minut, že by se například čtyři týdny učila jen matematika. Učení by mělo probíhat nenásilně, do ničeho nenutit, proto některé děti ve třetí třídě ještě neumí číst, což je pro ně normální. Velký důraz kladen na umění. Pro taneční představení si sami uší kostýmy, každé ráno se vítají písní na dřevěnou flétnu, používají speciální barvy. Antroposofie někdy označováno jako náboženství pravý, že je potřeba pochopit psychiku dítěte, je kladen důraz na svobodu, dítě se učí napodobováním, neexistují učebnice, učí se pomocí přírodních materiálů. Zajímavosti. Typická barva pro předškolní věk je růžová, má připomínat dělohu matky. Pohádka se čte už před obědem, celý týden se čte jedna pohádka dokola. Učitelé potřebují speciální studium. Užívá se ve velké míře přírodní materiál, každý týden se dělá to stejné, každý čtvrtek se uklízí. Ve velkém se využívají různé látky, po procházce se děti natírají přírodním olejčkem. Lesní pedagogika. Pro lesní pedagogiku je typický pobyt s dětmi venku za každého počasí bez zdí a plotu, pojem lesní mateřská škola se začal používat v roce 1954 v Dánsku, lesní mateřská škola může fungovat samostatně nebo ve spolupráci s klasickou mateřskou školkou. Má nízké náklady na realizaci, zásadou v ní je menší počet dětí na pedagoga, než je tomu v klasických školkách. V současné době registruje Asociace lesních mateřských škol 115 členských organizací. Charakteristické rysy. Celoroční pobyt venku, neexistuje špatné počasí, pouze špatné oblečení, zásadní je dobrá komunikace s rodiči, základem je vzájemná důvěra, realizace se uskutečňuje zpravidla v lese. Rajnetovská škola. Zakladatel Celestin Freinet. Hlavní idea zní z života pro život prací. Považoval za nutnost vybavit školní třídu různými pracovními koutky, měl obrovské charisma, zajímal se o třídy, kde se vyskytoval nějaký problém. Freinet pocházel z velmi chudé rodiny, jeho osobní zkušenost se školou byla taková, že ji označil za kasárna. Zavedl do školy tiskárny a frajnetovské tabule nástěnky pro rodiče. Hlavní principy Člověk by měl pracovat, aby naplnil své potřeby, neexistují domácí úkoly, což je donucovací prostředek. Klade velký důraz na stmelení kolektivu. Pracovní kouty jsou místa s knížkami, každý kout je zaměřený na jinou činnost. V saním textu se dítě snaží vyjádřit svůj názor a nenechá se ovlivnit nikým jiným. V České republice není frajnetovská koncepce zcela přijatá. Na nástěnce jsou zveřejňovány kritiky, pochvaly, přání a pracovní výsledky. Začít spolu step by step Gardner je teorie mnohočetné inteligence, jejíž hlavní principy jsou Děti věkově smíšené, učitelka je jen provozovatel a rádce, čas svačinky si děti volí sami, způsob hodnocení dětí v mateřské škole je zaneseno ve speciálním diagnostickém archu. Kurikulum podpory zdraví Zdravá škola. Hlavní principy jsou: Zdraví neznamená jen nepřítomnost nemoci, je to celková pohoda a harmonie organismu. Cílem je, aby se dítě naučilo, jak se má správně starat a chránit své zdraví a velký důraz je kladen na spolupráci.